You deserve the glory and the honor. Milí bratři a sestry, vážení přátelé, víte, že v dnešní době mohou Židé a Arabové žít spolu ve smíření a v lásce? Chcete zažít, jaké to je, když společně uctívají Hospodina v hebrejštině a arabštině? Pak přijeďte do Českého Těšína na druhou konferenci ICEI Connection, kterou pořádá Mezinárodní křesťanské velvyslanectví Jeruzalém ve dnech 16. až 18. 2023. Naším cílem je ukázat vám z první ruky, jaké veliké věci se dějí dnes na Blízkém východě. A také vysvětlit, jaký duchovní význam má nejenom pro samotný region Blízkého východu, ale konec konců pro nás, pro všechny, to, co se tam v současné době odehrává. Na tuto konferenci přijal pozvání také jeden z nejlepších izraelských biblických učitelů, Peter Tsukahira, a další zástupci židovské i arabské komunity, nejen z Izraele. Nechte se tedy překvapit a registrujte se ještě dnes online. Všechny údaje a potřebné informace najdete na našem webu www.icei.cz. Těšíme se na vás, nenechte si tuto jedinečnou příležitost ujít.